Děkuji, děkuji. Děkuji, dobrý večer. Děkuji, děkuji učivě. Dobrý večer. Tak teď byly ty události v Rusku, ten Prigožin, že jo, to povstání. To mě hodně rozrušilo, říkal jsem si, co to je. Já jsem v tom, řekl bych, tak průměrně vzdělaný, sleduju ten Telegram těch Ukrajinců a tak. Říkal jsem si, půjdu se podívat na sociální sítě, třeba tam bude nějaký člověk, který má vnitřní informace nebo má nějaký dobrý zdroj a dozvím se tam třeba něco bližšího, protože to bylo napínavý, tak mě to zajímalo, jak se to vyvíjí nebo co je příčina. Tak jsem šel na Facebook a na Twitter a vždycky jsem dal heslo Prigožin. Ne jako, že bych šel na někoho konkrétního. Já jsem žasnul, co jsem se dozvídal. Za prvé bylo pozoruhodný, že tady psal třeba nějaký člověk, u kterého bylo vidět, že je docela fundovaný, že se vyzná v té ruské politice i v té ukrajinské. A pod ním psal nějaký truhlář. Tak ty seš úplně vedle, hele. Je vidět, že tomu nerozumíš, protože to je všechno koupený a zaplacený a je v tom prsty má ten a onen. A já jsem žasnul postupně nad tím, jakou změť informací jsem dostával, až jsem z toho začal dostávat záchvaty smíchu. Protože vlastně prostředí, kde se střídají lidi, kteří mají poměrně velkou vědomost, s lidma, kteří netušejí nic, ale myslejí si, že mají ještě lepší vědomost, než ty, co mají vědomost, to jsem ještě nikdy vlastně nezažil. A uvědomil jsem si, že to je magie těch sociálních sítí, která je daná jednou hrůzou. Lidi se přestali stydět za to, že nic nevědí.